Za tento pohľad na parnú lokomotívu vďačíme akademickému maliarovi Vilémovi Krajbichovi, ktorý sa vo svojej tvorbe venoval aj maľovaniu obrazov lokomotív. Jeho obrazy parných lokomotív verne zobrazujú technickú a estetickú krásu týchto strojov. Krajbich portrétoval len tie lokomotívy, ktoré považoval za úžasné, teda veľké, honosné rýchlikové stroje. Krajbichovi sa ako prvému podarilo presadiť zmenu tradičnej čiernej farby lokomotív. Akademický maliar Vilém Krajbich sa stal prvým priemyselným dizajnérom lokomotív v Československu. Po druhej svetovej vojne dosiahla jeho tvorba vrchol. Vtedy Krajbich najskôr navrhol vonkajší vzhľad novej rýchlikovej lokomotívy série 4981. Až potom konštruktéri škodových závodov dostali tento návrh realizovať. U lokomotívy 4981 Krajbich vychádzal z farieb štátnej vlajky. Lokomotíva bola celá modrá s červenohnedým náterom kolies. Po celej dĺžke lokomotívy navrhol krémový pás. Pôvodne bola biela aj strecha búdky rušňovodiča. Neskôr to viedlo k pomenovaniu týchto lokomotív na Albatrosy. Z 15 vyrobených kusov týchto lokomotív je v súčasnosti prevádzky schopná len bratislavská 104. Krajbichov dizajn sa pokúsili napodobniť v bratislavskom depe na elektrickej lokomotíve série 350. Avšak už na prvý pohľad je vidieť, že tento dizajn sa s precíznou prácou pána Krajbicha nedá porovnávať. Vráťme sa však k nášmu Albatrosu, ktorý je často predvádzaný pre potešenie starších aj mladších obdivovateľov. Vďačíme za to akademickému maliarovi Vilémovi Krajbichovi, ktorý vytvoril dizajn tejto krásnej lokomotívy. Je február, rok 2010. Z výrobných hál závodu Škoda Vagonka Ostrava vychádza elektrická poschodová jednotka série 671. Dizajn týchto poschodových súprav vytvoril akademický sochár a priemyselný dizajner Jiří Španihel. Pán Španihel vyštudoval ateliére dizajnu Zdeňka Kováže v Zlíne, Vysoké školy umelecko-prúmyslové Praha. Dlhé roky pôsobil ako vedúci oddelenia dizajnu v automobilke Tatra Kopřivnice. V súčasnosti tvorí aj dizajn zdravotníckych zariadení. Vypočujme si jeho rozprávanie o tvorbe dizajnu poschodových vozňov. V podstate to bol samostatný veľmi zaujímavý projekt v tom, že se řešilo v té době jak modernizace exteriéru, tak interiéru. Ten interiér byla snaha udělat profesionální řešení, sjednotit vlastně interiér exteriéru a interiéru, který se, myslím, podařilo docela úspěšně sjednotit barevně a myslím, že ten design působí velmi kompaktně. Přístup k tomu byl tak, jak se dělá u každého projektu designu, to znamená, že nejdříve se udělají nějaké studie, skici, z kterých je vybíráno obvykle zákazníkem, který nějakým způsobem víceméně rozhoduje o tom, která varianta bude vybrána. Na základě celé řady variant exteriéru byla vybrána potom ta později realizovaná verze, která vlastně výrazně zvyšuje dynamismus. Zároveň je graficky velmi jednoduchá a čistá a když se podíváte na vlak jedoucí v krajině, tak působí dominantním dojmem právě ten červený motiv na boku. Základ je světlý, světle šedý, v podstatě velice neutrální barevnost. Považuji tento design, grafický design a to provedení za velice úspěšné právě z těch důvodů, že minimalistické provedení, které má velký efekt, velký působí poměrně velký dojem. Co se týká vlastně interiéru, byla tam řešena celá řada
věcí, které zlepšují komfort prostě cestování. Kromě jiného teda jsem jako designer taky autorem sedaček. Vzpomínám si, když jsme navrhovali interiér pro tuto jednotku, vzpomínám takovou zajímavou situaci, kdy jsme se snažili protlačit jako designéři odvážnější barevnou kombinaci se žlutou barvou v interiéru. Říkali jsme si, jak to trošku prosluní. No a tam jsme trošku narazili v diskuzi zástupci společnosti, kteří se drželi spíš konzervativnějšího provedení s odvoláním na cestující, kteří budou k tomu nějakým způsobem přistupovat. No a museli jsme ustoupit. To prostě hlavní slovo má vždycky zákazník. Jo? Si vypočujme, čo si o práci dizajnera myslí ten najpovolanejší pán Jiří Španihel. Když se budeme bavit o práci dizajnera, tak mnohdy panuje představa o tom, že dizajner je člověk, je umělec na volné noze. Řada lidí si neuvědomuje, že k tomu, abyste dělal kvalitní design, který se dá vyrábět a který odpovědně potom slouží, musíte mít poměrně velký rozsah znalostí od technologie, konstrukce až přes nějaké výtvarné cítění.